ten vývoj u levných handmade damašků z Pakistánu je až neuvěřitelný. Od zlepšení kresby damašků, jeho struktury, opracování, přes velice pěkný, líbivý rukojeti. Už to došlo i k více pinovým nejtům, těm skládaným, který ještě neobjevili ani někteří věhlasní výrobci. Takže se nemůže člověk divit, že tohleto osloví hodně lidí, zvlášť za ty peníze. Je to celkem bez problémů funkční nůž. Pořád je potřeba si připomínat ten nápis, který je tady pouze nalepený, a tu cenu, za kterou se to dá pořídit. Nedá se to srovnávat s výrobou od českých nožířů nebo od třeba Bekru, kde by takovejhle nůž stál 8-9 tisíc. A z kůží to uměli vždycky.